not much you could do or say to faze me. People think I'm a little bit crazy. I get it from all angles, even occasionally Doc Drazy will have to step in. Tak pardubický klub vozíčkářů, basketbalistů vzniknul asi před 2 lety. Myšlenka na založení se zrodila někdy 3 roky zpátky, kdy jeden z kamarádů skončil na vozíku a tak jsme řešili, jak by mohl sportovat a vzhledem k tomu, že jsem měl zkušenosti s basketbalem v Dravích, tak jsme se dohodli, že bychom zkusili se pustit do basketbalu vozíčkářů. Nabalili se další, dneska máme 12 vozíčkářů, hráčů, podílí se na tom i zdraví hráči, kteří s námi trénují. Český regule umožňují i jednoho zdravého hráče při soutěžním utkání na hřišti. Podařilo se nám za tu poměrně krátkou dobu zajistit docela odpovídající technický zázemí nebo vybavení, což jsou sportovní vozíky především, protože pořízení jednoho sportovního vozíku není vůbec levná záležitost. Takže dneska jsme v situaci, že téměř každý hráč už má svůj vlastní sportovní vozík. Účastníme se celoroční soutěže České ligy v basketbale na vozíku. Účastníme se Českého poháru. A účastníme se i teda exhibicí při různých příležitostech, ať nějakých charitativních akcích, nebo při příležitosti různých turnajů, nebo jiných soutěžních utkání. A samozřejmě jezdíme i na turnaje, ať tady v Čechách, tak se chystáme i do zahraničí už. Spolupráce s basketbalovým klubem Pardubice pro nás je určitě velkým přínosem. Jednak v tom, že basketbalisti na vozíku se setkávají s ligovými hráči, ať českými nebo i zahraničními, kteří tady působí. Basketbalový klub Pardubice nám umožňuje bezplatný vstup na veškerá jejich utkání. Společně jsme absolvovali i nějakou exhibici. Společně nebo díky basketbalovému klubu Pardubice jsme měli možnost odehrát jedno kolo České ligy v loňském roce v největším sportovním stánku v Pardubicích, přímo v ČES Aréně, a což byl pro nejenom pardubický vozíčkáře, ale v podstatě vozíčkáři z celé republiky fantastický zážitek, protože nikdy nehráli v tak velké hale a před takovou diváckou kulisou. To bezesporu bylo obrovsky motivující pro všechny. Co se týká další spolupráce, někteří hráči se účastní našich tréninků. Jednak to bývá dost často úsměvné a jednak i z toho zase vznikají bezvadní nějaké přátelství dokonce mezi těmi hráči. A jsme rádi, když nás přijdou basketbalisti podpořit zase na naše soutěžní utkání. Nejbližší akce, kterou basketbalový klub vozíčkářů z Pardubic pořádá, tak je mezinárodní turnaj ve dnech 27. a 28.10., kde v nové hale na Dešické ulici se představí vedle domácího týmu VBS Pardubice brněnští hobité a přislíbili účast týmy z Polska, Rakouska a Bosny. Takže bychom rádi pozvali všechny fanoušky basketbalu na vozíku do nové haly, protože v průběhu těch 2 dnů se odehraje 10 utkání. Je to velice kvalitně obsazený turnaj a myslím si, že by to mohla být atraktivní podívaná pro všechny. It's never enough, no matter how many battles I've been in and won, no matter how many magazines on my nuts, no matter how many MCs I eat up, oh, it's never enough.